Vítejte v Jeseníkách, vítejte v Koutech. Tato legendární lokalita nemůže ani v letošním ročníku T-Mobile české enduro série chybět. Poprvé v historii jako závod českého poháru v enduro. Trek Enduro Race Kouty právě začíná. Tomáš, 11. ročník české enduro série, který vstupuje do nové éry, tak jaké změny jsou letos připravený? Ano, letošní ročník je plný změn. My jsme se dohodli se svazem, nebo s Českým svazem cyklistiky a v podstatě jsme šli ve šlépích Mezinárodní cyklistické federace, která se domluvila se světovou enduro sérií a světová enduro série se vlastně změnila na světový pohár. Takže máme světový pohár v enduro, máme mistrovství světa, v České republice máme český pohár a mistrovství republiky na Kraličáku. Loňské úspěšné premiéře je i letos vypsána kategorie pro e-bajky. Výjezdová Power Stage prověřila výkon strojů, ale i připravenost závodníků. Enduro série není jenom o závodění, je taky o setkávání a občas o vidění zajímavý bikerský kousky. Trek přivezl jeden velmi zajímavý. Lukáši, o co jde? Je to kolo našeho hokejové legendy Patrika Eliáše, který nám zapůjčil svůj Project One Ultimate, což je služba Treku zákazníkům, nejenom Patrikovi, ale jakýmukoliv zákazníkovi, kdy sám zákazník si řekne, jak by chtěl, aby to kolo vypadalo, jaký design by chtěl, co by tam chtěl vymazlit, co se týče designu. Komunikuje přímo s designérem v Americe, se kterým klidně i několik měsíců ladí, jak by to kolo mohlo vypadat a výsledkem může být třeba tady takovýhle model. A jaké bylo tedy konkrétní zadání Patrika Eliáše? Takže Patrik chtěl, jelikož je legenda New Jersey Devils a hrál tam 22 sezon, tak jeho zadání bylo, aby kolo bylo v barvách New Jersey Devils, to znamená trošku ďábelský, trošku ledový plochy. Nechal si tam udělat svůj Stanley Cup a vlastně dva roky, kdy jej vyhrál. Nechal si tam udělat svoje logo, svůj podpis, datum narození svých dcer a celý vlastně to sladili do ďábelsko-ledových barev. JRZ, ty hotový, jak to zatím jde? Hele, zatím dobrý, jedu opatrnějc, ale snažím se najít flow, hrabanka drží, krásný nový sekce jsou udělaný, což mě hrozně baví. Hele, jede to, je to teda rozbombený oproti všeječku jako nesmyslným způsobem, ale dá se to zatím projíždět, akorát ta fyzička chybí. Tak JRZ, ty hotový, jak to zatím jede? Výborně, dlouhý stráně šly pěkně, dvojka dala zabrať, trochu křeče, ale teda dobrý, musím už len doklepnout dvě. Tak, zatím líbo jeden pád.
Kubo, tři RZ-ty odjetý, jak chutnala ta trojka, jaký je zatím tempo? Tempo vlažný, trojka kratší, takže tam mi vlastně docela chutnala. Musím říct, že teď koncem se při tom vyšlapu na tu trojku celkem dostal do tempa a to jsem pak jel i dolů, takže fajn. Uvidíme, no, zatím žádný velký chyby, možná zbytečně opatrnej, ale tak zatím dobrý. Loňský vítěz, Matěj Charvát, tři RZ-ty, další sezóny za tebou, jak to zatím jde? Hele, trošku pro mě smutný start. Bohužel jsem se mi od předního kamene, teda kola zvednul kámen, urval mi komplet pohon, přehazka, patka, řetěz. Už si to jedu jenom tak, abych zkusil, jak na tom jsem, a zazávodil jsem si, ale jako výsledkově už to je, obávám se, jako hodně v propadlišti. Jak šla tato trojka, jak vůbec držíš tempo zatím? No, sedlo mi to víc, protože kratší. Letos nejsem úplně po fyzické stránce tak připravený, jak bych chtěl, takže ta kratší RZ tak nemůže, co jdu full speed, mi samozřejmě sedí víc. Celkově byla rychlejší, což je zase něco, co mi vyhovuje, takže zatím co na těch prvních dvou, to nebylo nic moc, ta třetí už vypadá líp, si myslím, jo, pocitově aspoň, jo. Sehnal vítěz prvního závodu T-Mobile České Enduro série, těsná bitva s Přemkem Teichmannem, ale nakonec to klaplo. Jak se celý závod vyvíjel a věděli jste, že jste spolu tak natěsno? Ne, nevěděli, já jsem ani nikde nečipoval, nebo ani nevěděl jsem, že mám, takže jsem ani nic nesledoval, nic jsem nevěděl. Ale jako popravdě můj pocit byl takový, že jsem se sebou dneska dost bojoval a nemělo to takovou flow a furt jsem si říkal, tyho, proč jdeš furt tak pomalu, už bys mohl jako trochu to začít hulit, ale ve výsledku tak nějak asi to bylo na jistotku a jak říkáš, no, sice to bylo těsný o desetinku, ale to tak někdy štěstíčko přeje. Kouty jsou hodně z kopce, tobě jako downhillerovi by to mohlo vyhovovat, líbily se RZ dneska? Jo, bylo to jako perfektní, musím jako pochválit tady organizátory, fakt asi nejlepší ježdění, co tady kdy bylo, a fakt jsme si to všichni užívali a takový by to mělo být asi pořád, ne, fakt jako super. Přemek Teichmann dneska druhý místo po hodně těsné bitvě, jak moc to mrzí ta jedna desetinka? Já jsem hlavně rád, že na tom kole, který jsem si sám navrhnul, jsem dokázal zajet takový skvělý čas. Beru to, pro mě je to vítězství a trošku mě to mrzelo, když jsem se to jako dozvěděl, ale teď to beru, že to bylo vlastně ve finále skoro vítězství. No. Trošku modifikovaný RZ-ty tady v koutech, jak tě bavily trasy, jak se vyvíjel celý ten závod? Já jsem z toho v pátek byl takový trochu skeptický, že to bylo jako hodně pravá, levá, ale během tréninku se tam vyjeli krásný jako takový opěrky a krásně to odsejpalo. RZ-ty byly dlouhý, takže to myslím si, že každý ho prověřilo na 100%. A myslím si, že laťka, kluci nasadili zase tu laťku hodně vysoko. No. Česká republika má za sebou historicky první závod v mountain bikingovém enduru. Trek Enduro Race Kouty se povedl na jedničku. V elitní mužské kategorii bere vítězství Stanislav Sehnal, který o jednu jedinou desetinu poráží druhého Přemka Teichmanna. Třetí místo bere Vojtěch Klokočka. Mezi ženami suverénní jízdou zvítězila Kristýna Havlická. Druhý díl T-Mobile České Enduro série se odehraje na konci června na Klínovci.